Добрый день. Повезем со своим стражным ангелом, архангелом Михаилом. Просим, рекнеме, что бы я хотел уделать со ситуацией между детьми и мною. Chtěl bych udělat to nejlepší řešení a dostal jsem to od dcery Marie přes Daniela zakázáno. I když Daniel původně s mojí nabídkou souhlasil. Prosím, poraď mi schůdnou cestu řešení. Děkuji ti. Sám víš, že jsi udělal chybu, že jsi jim to dal. Teď, dle vašich zákonů, nemůžeš sám dělat nic, jedině s dohodou, s nima. Dobře, a když budou trvat na svém, že nemohou nic dělat, ani si zajistit bezbariové řešení na stáří, to musíš řešit přes sociální úřady. Pak, když to nadále zakážou, tak můžeš změnit závěr. Tak to můžu potom změnit. Jak ti říkám, tak můžeš. Kdyby snad potom ti to nevyšlo, je to jednání proti lidskosti a za to ponesou svoje následky. Mám jim odebrat tedy bydliště? Tím zatím nic nevyřešíš a nezískáš z majetku. Je musíš pustit? Jo, neříká, k majetku je musíš pustit, mají tam podíl také po Marušce. Ale když si nebudu přát, aby mi chodili dole v mém bytě, když mají svůj nahoře, a to jsem chtěl právě řešit, schody zvenku a vchod rovněž. Když nesouhlasí, musíš to nechat tak do rozhodnutí úřadu. Ty víš, co mi Majka řekla? Ty jsi zabil babičku a pohrozila mi policajtama. No, to dobře víš, že za to ponese zodpovědnost sama. To si nesmí k otci dovolit, i kdyby to byla pravda. Každý nese zodpovědnost za svoje chování, a jestli si myslí, že tomu ujde, tak je moc na omylu. Bude se moc divit, archanděli Michali, bude se moc divit teďka, archanděli Michali. Řekni mi, rozumím dobře, co mi říkáš a co mi řekla Maruška, když jsem s ní mluvil. Ano, rozumíš dobře a vnímáš vše. Rád bych vnímal více a jistěji nejde udělat něco s mojí temenní čakrou. Rád bych povídal i bez psaní.
Děkuji za odpověď. Budeš všechno vnímat lépe. Tvoje přání bude splněno. Velmi rád s tebou povídám, protože vím, že v mém životě si udělal to nejlepší, co jenom může udělat někdo z duchovního světa. Dělám to pro tebe rád a mám radost, že je vše s Maruškou, jak má být. Ostatní sám víš, jak vše funguje a proč je taková situace, jaká je. Ber to prostě tak. Ty za ní taky přijdeš a uvidíš tu krásu. Všichni tady víme, jak po ní toužíš. A to ti bude vše splněno, tak se netrap. Ty ještě máš tady plnit úkoly a potom se budeš divit, co bude pro tebe přichystáno. Zatím tedy nebudu dělat nic, abych nedráždil je v jejich rozhodnutí. Zatím nemůžeš. Musíš počkat a jednat. Já ti budu nápomocen. Dostal jsem poradu. Přestat vařit a objednat si jídlo pro sebe. Sám víš, že by ses nemohl na to dívat. Dan je tvůj potomek a je ovlivňován svojí matkou a on by na vše doplácel a trpěl by tím. Rozhodně by ti nebylo jedno se na něho dívat. Zatím je s tebou v jednom bytě a musíš počkat na jeho rozhodnutí, až odejde do svého bytu v Českých Budějovicích, kde má pracoviště. Neboj se, on to dojíždění se mu přejí a bude jednat, že nedal na tvoje dobré rady řešení, pozná hodně brzy, už teď lituje a uvědomuje si, že udělal vše špatně. On ví, že hlavně pro něj to nebude dobré. Mohl z toho mít dobrý profit a teď bude vidět, že maminka mu vše zkazila. Nedělej si s tím hlavu a jen se dívej, jak se bude vše utvářet. Ty jsi udělal krok, teď je řada na nich. A ty dobře víš, že jsi nad Lučou, ale to je jejich problém. Můžou dát vinu jen sami sobě. Ty to všechno přežiješ v tom stavu, jak to je, a ostatní si zajistíš. Musí to být od sociálky, aby si k tobě nedovolovali. Tečka. Dělej si svoje s radostí. Máš dost placu pro svoje dění. A obrň se i pro ty horší chvíle. Dokud můžeš, tak řeš situaci lidsky, určitě uděláš velký kus cesty duchovního vzestupu. Tvoje Maruška ti drží palce, abys to zvládnul. Moc
se na tebe těší. Víš, Michale, ona moc dobře ví, že já ji považuji za největší štěstí mého života. A jak mi řekla kdysi, že spolu žijem už 4 životy, radostí mi srdce poskočilo. Moje jediné přání je s takovou ženou žít věčný život. No vidíš, tvoje přání bude splněno, tak se raduj a netrap se. Vše je na té nejlepší cestě, uvidíš sám. Ty mluvíš, Michale, nahlas. Proč na mě často nemluvíš? Byl bych strašně rád. Ty vše zvládneš a já ti mohu pomoci, když sám nestačíš. A neboj si v nebezpečí, to jsi poznal. Ano, díky ti. Bylo to vždy velice elegantní. Ještě dnes mi jde často hlavou všechno a kdybych nerozuměl duchovnímu světu, tak to možná ani nevnímám. Bral bych to jako nějakou náhodu. Jsem rád, že jsi dospěl tomuto názoru. Pomáhám ti k tomu dospět. Je to velmi dobré a jsem s tebou spokojen. Teď, když vím, jak s tebou se radím, budu tě otravovat častěji. Mě neotravuješ, naopak. Jsem velmi rád, že se mnou komunikuješ a je to moje práce. Mám toho na srdci mnoho. Budu se tě častěji ptát. Jsem rád za tvoje rady a moc ti děkuji. Rudolf.